Moderátora, jednak aby mě teda doprovodil dolů. Ptal se mě, zase tě budu sundala, říkám, zase mě budeš sundala, ale pojďme ještě říct, Dané, co vlastně tak diváci uvidí? Loustačko a říše. Tak je to dětská extraliga, jsou to úřadující mistři republiky, v září čeká mistrovství světa, takže mi potřebuje hodně štěstí. Loustačko a říše a mistři České republiky. Thank you.
bude yeah.
Srdečně vás vítáme, paka, paka, to zase vítáme, od rána do noci, už dáme ti pomoci. Všichni, a diváci vám na ten příchod zatleskají, protože jste byli fantastický. Vypadá to, že už je vše připraveno. A jdeme na to. Tohle je ale podivné místo. Jo, to je slabé slovo. Thank you.
start from the back. Show you how to strip it down. All the fools in my town. I'm better, I'm better, I'm better. People in the house, get up and scream and shout out. Say hey, hey, hey. Vaší prastory. Bye.
Sandwich. Takže jako první si pozvu na pódium Kačku Galusovou. Takže Káťo, pojď k nám. Káťo má u nás celou tu nejvíc kůžu, aby se jí věděl, jak už na pódium věděli. Tak, Káťo, ty jsi vystudovaná baletka, máš státní muzeum v Praze. To je věc známá. Možná méně známá věc je, jak dlouho jsi v taneční škole u nás. Jako lektor. 12. To je dost. Vypadá skoro, že jsi tam šla při střední, viď? Dobře, ne. Ale Káťo bere už jako náš inventář, protože už je to strašně, strašně dlouho. Další v pořadí bude Marek Habán. A tam už asi vidíte, že mi fotku neposlal. Něco vzal jeho fotku, když začínal. To tu bylo tak 10-11. Tak nějak tak, teď je ti o pár let víc, takže ty už je takhle jako lepší. Marek je zkušený tanečník, lektorsky se u nás prezentuješ třetím rokem jako lektor a tvoje největší úspěch taneční? Vícemistr světa v slalomu. Tak, byl na mistrovství světa v Jihoafrické republice, tenkrát skončil druhý, jinak je to i mistr České republiky, takže kvalitní tanečník, který se vydal i na dáhu trenéra a lektora. Dneska ho odvíte i tanečník solovem a duetovem, už to říkám správně, česky provedení tačního lektora, ani ten mi neposlal svoji fotku, takže Ondra Hybraň. Taky do mého začátku. Dneska už je teda trochu světu zvyktiv, ne, tak jako trošku už jako mužný, dospělej. Ondra, kromě toho, že je výborný tanečník, možná jste o něm už slyšeli, nebo četli, že je dvorním tanečníkem Nikolase Josefa. Jestli neznáte zpěváka Nikolase Josefa, nevadí, stačí, že znáte Ondru. Je to plus minus stejná celebrita. Takže to je Ondra Hybraň, který je i výborný tanečník. Má na svědomí, který všichni kolegové záležitosti a daří se mu velmi, velmi dobře. Myslím, že jeden z nejhradnějších lektorů v rámci Diska v České republice. Asi není taneční škola v České republice, kde by si ho nepozval jako externího lektora, aby jim trochu pomohl, naštěstí moc nepomohl, nejvíc pomohl nám, že? Karolina Kýderová. Tady trochu nám, bohužel, ale já trochu poslala, tak se nepobavíme. Jinak, abych vám řekla, jo, oni jsou hodně velcí kamarádi s Ondrou a já jsem Káje psala, aby mi poslala, nebo volala, aby mi poslala nějakou jako hodně takovou soukromou fotku Ondry s těma opravdu nějakou takovou, kterou bychom se pobavili. Káje říká, hele, to ti nemůžu dát fakt, to by mě Ondra zabil. Položím telefon do 5 minut, 30 obrázků, něco si vyber, hlavně neříkej, že to je ode mě, jo, takže jenom jste taky věděli, že Káje je kámoška, jak se patří. Jdeme na další lektora Lucka Kmínová. Yeah.
To jsou holky, které znám, jako když byly takové jako prťátka. Jak dlouho tančíte u nás? 15 let. 13, ty jo. Strašně dlouho. A teď najednou jsou takový slečny. A já si můžu Lucku prozradit, ne? Že vás přišlo víc. A jo, protože Lucka řešila, Lucka čeká miminko, jo, v říjnu. Já něco víc, ne, jako případ v tom, že byla malinká, když jsem ji potkala, mě se to krásná slečna. Uf, teď jsem se úplně opotila, protože jestli mi jenom něco si oznámit, tak prostě až to byla večeru, ať to se mu neklepne, protože všichni těhotní být nemůžete, jo, kluci. Představíme si další lektory, Veronika Bohdaničová, která dnes není vrátčová experimentovou stranu, která má svědomí některé choreografie od nás, pak Paja Hlavatá z Komutova, která tu také není, ale taky s vámi spolupracuje. No a jako poslední vám představím Šárku Budošovou, která zatím není oficiální lektor, ale myslím, že v sále je téměř častěji než lektoři, protože vždycky tam přilíbne něco řeší, jo, vždycky je sprdné. Ona je taková ta, abych ji neurazil, jako maminka všech, jo, ona je fakt jako nad nima drží tu ochrannou ruku a bez ní by to nefungovalo, jo. A když jim něco nepřipomená všem lektorům, tak to prostě nefunguje. Takže Šárka, pravá, levá ruka všeho, hlava, prostě bez ní by to nešlo. Takže Šárka Budošová, ještě prosím potlesk. Četliny, sladký, taky nedostanete. Takže něco praktického. Minulý rok se možná diváci vzpomínají, že jste nám dali kabely, abyste si to mohli propojit vždycky do té bedny. Prosím nás, pro nás ztrácí kabely, ještě v průběhu gala večera se nám 3 ztratily, jo? Takže jsme to vypustili, máme Bluetooth, technologii, takže kabely nedostanete. Ale Ondra udělí krok dopředu, jak víme, o kom mluvíme. Ondra měl problém minulý rok, že neustále zapomínal klíče a neustále volal, že je zamčen v centru nebo že naopak, že se nemůže odemknout, zamknout a podobně. Tak se mu dali takový velký přívěšek s klíčema a už ten problém nemá naštěstí. Ale má jiný problém. Jo? Ondro, víš, jaký máš problém? Nevíš, jaký máš problém? Tak a Ondra nemá problém, jo? On třeba přijde 15 minut po začátku tréninku a Ondra nemá problém, jo? Šárka opocená, aby zajistila náhradu, ale Ondra v podstatě nemá problém. Takže Ondro, abys ten problém neměl příští rok, tak jsme ti koupili se Šárkou budík, abys ty chodil včas. A další rok, aby Kristiánek byl jako in a dobře oblečen, tak jsme mu nechali dořídit mluvácké oblečky. Tyto tatíny koupili netrikujeme, ale tak nenápadně, jo, oblečeme a pak přineseme letrany. Tak a všichni lektoři od nás dostanou hrničky se jmény, protože to je další problém, který mají všichni lektoři, vždycky na stále zůstanou skleničky a hrničky od kafe. V tu chvíli zjišťujeme, kdo je tam nechal, nikdo nepije kafe, nikdo tam nebyl, nikdo nikdy nic neviděl. Takže tam budou jména a lektoři už potom budou vědět, kdo tam to kafe nechal. Takže to máte od nás takovou maličkost, už si to dneska můžete nechat, protože oni na minulý byla večer, kterým se vždycky všechno vrátit. Jo, to je fajn, když jeden dárek udělá dost 3x, to zavedu možná i doma, to je docela fajn. Takže děkujeme lektorskému týmu, bez vás by to nešlo. Už to mělo můžete přemýšlet o tom, kdo to stavět příští rok. We'll be right back.
České republiky. Zároveň jsme se nominovali na Grand Finale, což bylo top 10 choreografií z celé České republiky.
napříč všemi styly a za týden nás teda čeká mistrovství světa. Tak si to užijte. Thank you.